Čusík, zbusík, zdraví vás, Luckyman. A vy... Halo, pane zombíku? To je fakt. Vítejte u nového videa zase, jak už vidíte, z Minecraftu. Ale dneska to nejsem sám, jako jindy. V tom prvním videu. Ale jsem tu s... Honzomenem! Ahoj! Čau! A Honzomene, o co se dneska bude jednat vlastně vůbec? No vlastně, jak jsme se asi skamarádili v Minecraftu a ne v realitě. Takže vlastně my vám ukážeme naše přátelství v Minecraftu, jako by bylo, jak se to stalo v realitě, ale jak jsme se skámošili, tak vám to ukážeme jako v Minecraftu. Tak Je to jdeme jasný? na to. Dobře, takže Jdeme na to. uděláme střih a za chvilku sem tam. No tak nic. A musíme si zalít zahrádku. Dobrý den, pane vesničan, dobrý den. Jistota. Mňam. Dobrůdka. Dobrý den, pane vesničan. Pane vesničan, ano, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jak se jmenujete? A já jsem Jan Novák, neboli Honza Novák. A já jsem Honza. A příjmením? Fowler. O, to mě velice těší, takže máme stejná jména. Akorát to příjmení. No. Ale vidím, že máte pěknou zahrádku, líbí se mi. Pardon, akorát jsem chtěla rejt. A vy to tady máte pěkné, tady O, děkuji. A kde vlastně bydlíte, pane? Já bydlím moc nedaleko odsud. Já bydlím z toho hodně vysokým. Ukažte, půjdu za vám. Já jsem docela bohatý. Zamknout, tak. Ale prosím, necháte mi nic. Dobře. Pardon, pane vesničánku. Koukám. Máte tady hezký rozhled. Rozhled mám já velký. Brávo. 2 pece. Krásné. Dokonce koupelna, můžu se umýt. Jsem se neměla asi 13 let. Tak dobře, stejně tu velkou vodu filtrovala, ne. Máte osušku, pane? Nemám. OK, utřu se svým oblečením. Jsem stejně skvělá. Třeba se napadne. Ale máte to tu hezké, pane. Asi budete velmi bohatý. To jsem. Tady crafting stool. Vy jste asi bohatý. Ty jo. No vy jste teda bohatý. Chtěl bych taky, pane. Víš co? Nechtěli by se mi dát něco? Víš co? Co to je? Co to je? Pardon. Takhle pro začátek pro kamarádství. Co to je? Dám trošičku toho zlata a železa. A můžete si něco vyrobit. Já mám tady takhle skutky. Podívám je. Děkuju. A můžete si vyrobit. Vždycky jsem chtěla mít nějaký železný meč.
Tak jo, ale nepoužívejte ho proti mně, prosím. To jsem zrovna chtěl. To bych proti vám použil můj skvělý mečík. A nepoužívejte ho proti mně, prosím. A pane, na co je tady ta zlatá věc? Teda, Tady ta, co mám? no to je zlato. A na co se používá? Ahoj. A totiž natáčím. Jsem dal pauz. Jo. Jo. Pardon, musel jsem. Věci asi, že? Jo. Musel jsem si něco A vyřídit. pane, venku už je docela tma a chodí venku zombíci. Nebojte se, mám svůj meč. Tak Ujda. zavřu za vámi. Pomoc! Pane, pomozte mi, pane, rychle, pane. Tak vlezte sem, pojďte sem. Já musím rychle k sobě domů. Honem, jasně. To zvládnete? Ježíš, nějaká kravička tady u mě doma. Ty nejsou vítány, rychle, honem. Musím jít rychle spát. No, ještě bych tady mohl uklidit nějaké ty věci od toho pana Honzi. Tam mám. Hlína, já jsem si vysypal hlínu z trůlej. Koupíme. Kravička. Ještě jdu zkontrolovat, co tady hezkého máme. To si mám monstra. Honem rost. Jo, super, tady to už je nebo. Tohle jsem se nedostal. Už jdu spinkat. Já rozumím. Super, jdu okamžitě. Pane, pozdravujte. Hezké ráno. Zasadu. A dobrý den. Čuk, je doma někdo? Ano, jsem tady. Dobrý den. Tak jak se spalo? Výtečně. Chcete udělat snídani? Děkuju, mám chleba se šunkou. Dobře. Jsem to pečela. Asi bych si měla taky udělat zahrádku, jako máte vy. Líbí se mi moc. Děkuji. Milý. Dám vám tady něco navíc. Vůbec ani nevím, jak to funguje. Nejsem prostě z toho. Ale... Máte to tady opravdu hezké. Velké, prostorné. No každopádně já už půjdu domů, tak nashledanou. Upeklo. Půjde. Sakra. Tak se bří. Nesmírám. Co si posnídám to? To je dobré. To je dobré. OK, a já doufám, že se vám teda tento minifilm líbil a pokud ano, zanechte like, budu hrozně rád za like. Určitě natočíme nové video, jak to pokračovat v našem přátelství. A kdybyste chtěli, můžeme vám udělat video celé této mapy.
určitě si ji můžete taky zahrát. Ovšem, některé věci jsem si doladila sami, takže nemusíte, takže nečekejte, že že ty postavy už tam byly. Ano, to samozřejmě. A pokud překonáme hranici 3 lajků, tak natočíme spolu speciál. Ano. 3 lajků, jo. No, protože Tak to nebude těžký. aby ti dal trošku víc. Tak, Já mám taky nějaký Tak ahoj. zkusíme 5. Tak jo, tak čus. Konec? Ještě ne. Nejdřív tě musím schodit. Teď už by mohl být konec. Čekaj, já musím